Zdravím vás v Teplicích, stadion, kde jsem strávil celý svůj fotbalový život, a letos to bude zajímavý asi v tom, že tentokrát už jako hráče mě na hřišti neuvidíte. Teď se vlastně nacházíme v kabině, ve špinavé kabině, kde vlastně trávíme poslední chvíli před zápasem nebo před tréninkem. Tam ten roh vlastně trošku zřeje prázdnotou, tam jsem seděl já. Tady vlastně většinou se probírá takový ty zajímavosti v kabině a já si neřeknu nic nového, že to je u každého týmu stejný. Tak tady jsem vlastně strávil celý svůj fotbalový život, to bylo moje místo, vedle mě seděli samý Tepličáci, to byl dřív Míše Doležal nebo Štěpán Vachoušek, a měli jsme naproti sobě tady Martina Slavíka, golmana, který se stal velkým terčem našich legrácek, takže z toho pohledu to bylo zajímavý místečko. Každý hráč má foch s kopačkama, tady zrovna koukáme na devítku, které mi tady zůstala, to je moje poslední památka na tuhle kabinu, kde mám věci, když si chodím s klukama ještě zatrénovat, takže ta devítka, tu jsem prostě nevyklidil a ta je pořád moje. Naše chlouba asi nebo hodně velká rehabilitační linka, kde vlastně ty naše těla, ty naše nohy vlastně máme na to, tady je sauna, bazén, takže tady vlastně veškerá rehabilitační linka je tady vlastně bazén a dvě vany, takže tady člověk vlastně se dává dohromady. Dost času jsem trávil v sauně a tady v bazénku, takže tady vlastně teplá studena, tam jsem moc nechodil, protože to mě nelákalo. To musím vzpomenout na Martina Fenina, který byl cachta, ten vždycky s rozeběhem společně s Vlastivou Vidličkou skákali tady bez pomocí rukou do toho bazénku, takže to jsem vždycky zavíral oči, protože jsem se bál, aby nedošlo k nějakému zranění, protože opravdu to byly pár skokaní, pár excelanc. Tak tady se nacházíme na masérně, asi takový po kabině. V kabině řekl bych asi nejlepší místnost na to, kam chodíme za masérama, za Edou Pouskou a za Ondrou Klementem, kde prostě není ani člověk, musí být pořád ve střehu, protože tady se dějou dost zajímavé věci a dost historky, protože tady se člověk, jak se říká, vykecá během toho tréninku, během té přípravy a během těch zápasů, takže tady sem chodí takový to gro mužstva a já si myslím, že tady to je hodně zajímavá místnost a chodíme sem všichni rádi. Tak tady vlastně, co vidíte, ty drezdy, tak to jsou všechno od kluků z nároďáku, kde si vlastně svoji tu evidenci vede Eda Pouska, který vlastně vždycky po každém reprezentačním srazu a při přestupech kluků v zahraničí vždycky kluci mu přinesou dres, takže tady ta výstava je opravdu celosvětová. Myslím si, že tady jsou drezdy všech těch nejlepších klubů v Evropě. No, myslím si, že to je tak 2 roky starý podpis, no. Tak když tady vlastně bylo čerstvě vymalovaný, tak Eda Pouska zahájil autogramiádu. Tak tady se vlastně nacházíme teďka v čisté kabině už, kde vlastně člověk přijde z té špinavy už vykoupané, a takže co se týče bláta a veškerý špíny, která tady zůstává v té špinavé kabině, a tady vlastně člověk už tráví jenom vykoupané, vysprchované a oblíkne se do civilu a už jde domů. Tady ta devítka je vyklizená, no. Tady jsem seděl já, ale teď vlastně na začátku přípravy tady seděl Ríša Veverka, ale už je zase zpátky v Ústí, tak možná, že to svědčí o tom, že ta devítka asi zůstane opuštěna. No, myslím si, že hlavní dietolog teďka by asi radost moc neměl, ale je to výsledek toho, že nějaký hráč byl dobrý v soutěži, dovednostní, a že si dokázal vyhrát salámek. Je tady krásně vystavený, myslím si, že by bylo asi vhodné to uklidit. Tak já vím, že tenkrát, když jsme přišel ten nápad s tím, že ho tady budeme mít, tak celá kabina byla téměř výhradně proti, ale teďka jsou toho má vyblázně kolikrát víc na hřišti, že prostě hrozný bordel u toho dělají kluci a musím jmenovat Tondurosu s Vlastou Vidličkou, který tady strávil dost času, i Vachyho s Vondym to hrozně chytlo, takže si myslím, ale že se tady vystřídá téměř celý mančaf a já jsem u toho stál strašně málo, a protože mi to vůbec nebavilo a vždycky jsem radši odešel, protože tady fakt kluci dělají toho hrozný binec. To samozřejmě ten stadion už teď je úplně jiný, než jsem přišel do Teplic v roce 92, takže všichni víme, že ten stadion prošel určitou rekonstrukcí a teď už ho řadím jako nejlepší stadion u nás společně s těma pražskýma, ale samozřejmě, že si pamatuju i na to, kdy tady nebylo osvětlení, kdy tady nebyly střechy, kdy tady nebyly sedačky, kdy i ten trávník byl horší, takže samozřejmě ten stadion se zvelebil jenom do toho lepšího světla. Samozřejmě oblíbený stadion jsou celý Sýnedle, ale o Teplicích se traduje, že většinou se nám vždycky hrávalo na tuhle branku
tam směrem daleko líp, ale myslím si, že i mě osobně se tam, že prostě ta vidina těch diváků povíc dát gol do té, kde prostě ty diváci jich je víc a i ta tribuna zvedla, tak spíš já jsem preferoval tam tu branku, ale tím, že jsem tady strávil 20 let, tak se zdá, nebo řekl bych, že tady znám každý den. Fotbalista na střídece není moc spokojený, ale já teďka na ní budu trávit asi dost času, ale už pozice úplně jiný. Budu členem, nebo jsem členem realizačního týmu a přesně zasedací pořádek nám zdá ten rada. Nabízí se spoustu otázek, takže zbeme to od konce. Pane Rado, už jste našel místo pro Pavla Verbíře na lavičce? Tak já si myslím, že každý má na té lavice svý místo, ale víceméně bude sedět u nás, aby byl k ruce, kdyby se něco dělo, protože bude organizovat střídání. Jo, tak. Teď se musíme ptat Tomáše. Tomáši, mám na vás spoustu otázek. Tak zaprvé, komu patří ten salám? Aby řekl pravdu, tak ani netuším, protože tam v tom je namočeno tolika lidí, že ani nevím. A to opravdu spořádáte celou tu štricli? To zase ne, to si určitě kluci přitáhnou domů, takže s tím se potom vypořádají sami. Pak mě zaujal ještě jeden fakt, vaše jméno tam padlo, pod přezdívkou Vondy, to musím vysvětlit. Vás u stolního fotbálku je prý hodně slyšet, slyšel jsem od Pavla Verbíře dokonce mimo kameru, že vám musí občas vypínat jističe, aby tam byl klid v té kabině. Takže to je opravdu taková euforie? Tak je to vyhecovaný, že jo, tak nikdo z nás nechce pohrát, takže určitě u toho padají ostřejší slova, ale to k tomu fotbalu patří a je důležitý, když člověk prostě nechce pohrávat. No on už ten fotbálek je také nalomený, jestli jsem si dobře všiml. No, to jste si všiml správně, to ani nevím, či je to práce, ale za chvilku hrozí, že se rozpadne. Takže tak to probíhá příprava v té suché kabině, čisté. Přesně tak.